Zdar lidi, já jsem Aleš a vítám vás u dnešního videa, ve kterém si budeme říkat, co je to silová pyramida, jak ji využít v náš prospěch, aby to pořádně rostlo a jak se společně s ní propracovat například k šíleným silovým výkonům, jako je mrtvej tah na 300 kg. A jde, pojď nahoru, pojď, je tvoje. A nebo například starý dobrý pumpování pořádných bicepsů. Nic jiného stejně nehraje roli. Silová pyramida je nedílnou součástí našich tréninků. Přináší spoustu benefitů a zároveň odstraňuje spoustu negativních věcí, které nás můžou při tréninku potkat. Ptáš se, jaký to jsou? To si teďka řekneme. Pyramidová struktura je postupný zvyšování zátěže, což pomáhá tělu se připravit postupnou zvyšující se intenzitou na těžké pracovní série. Existuje i klesající pyramida, ale ta si myslím, že nemá úplně velký smysl a v dnešním videu ji rozebírat nebudem. Pro většinu lidí není možný, aby přišli do fitka a mysleli si, že bez jakýkoliv silový pyramidy přijdou a pošlou tam hnedka maximálku bez jakýchkoliv zranění s tím, že opravdu podají svůj životní výkon. Raz, dva. Pak to dopadne takhle. Pojďme si ukázat na třech příkladech v praxi, jak by mohlo vypadat takový pyramidový zahřátí a připravení na co nejlepší výkony, jak to jenom půjde. Pokud pojedeme na mrtvý tah, který bude například na 120 kg, 5 sérií, 5 opakování, bude nám přibližně stačit 10 opakování se 40, 6 opakování s 80, 3 opakování se 100 kg a potom přijdou pracovní série, například těch 5x5 x 120 kg. Pokud bude náš mrtvý tah 300 kg a bude pouze jedna série, jedno opakování, čili test maximálních výkonů, potřebujeme více zahřívacích sérií, ale nesmíme se tolik unavit. To znamená, že budeme například dávat 8 opakování 80 kg, 5 opakování 160 kg, 3 opakování 200 kg, 1 opáčko na 240, 1 opáčko na 280 a nevyčerpaný, připravený budeme poslat maximálku na 300 kg. Pokud náš cíl bude objemový zdvíhání bicepsu, pumpovačka z 20 kg, 3 série po 15 opakování, nepotřebujeme se nijak zdlouhavě připravovat a zahřívat. Stačí nám třeba jedna série na 15 opakování, přibližně z 12 kg, aby jsme zjistili, vzpomněli si na techniku, trošku zahřáli loket, žádný velký zdržování a můžeme hnedka jít naplno na 3 pracovní série na 15 kg s těmi předepsanými 20 kg. Snížení rizika zranění a postupná adaptace těla na vyšší výkony je jeden velký benefit silové pyramidy. Silová pyramida začíná s menšími vahami a větším počtem opakování. Díky tomu se naše šlachy, klouby a svaly zahřejí a dostanou se do pohody, nebudeme riskovat takový zranění. Zároveň si tohle dobou dokážeme více osvojit a připomenout správnou techniku, čímž také snižujeme riziko poranění. Naopak i to postupné zvyšování zátěže umožňuje tělu dát mu čas a adaptovat se na tyhle vyšší výkony a opět snížit riziko zranění. Silová pyramida umožňuje jasné měření a kontrolování svých pokroků, jak na počty opakování, sérií, tak i výkonů a vy díky tomu máte konkrétní cíle a máte úplně přesně jasně danou představu, co v daném tréninku můžete dělat a jestli se zlepšujete nebo zhoršujete. Postupné zvyšování váhy může mít obrovský vliv na naši psychiku. Člověk není ve stresu z těžkých vah na začátku tréninku a naopak postupně s rostoucí váhou na čince získává na sebevědomí. Nálada roste a začíná to lítat. Při použití těžších vah a postupném zlepšování výkonu je možný dosáhnout nových osobáků, což udělá určitě pořádnou radost každému z nás. Jasný plán pyramidy nám dává kontrolu nad naším tréninkem, kontrolu nad našimi výkony a víme přesně, co očekávat a na co se připravit. Flexibilita pyramidového tréninku je víceméně nekonečná. Záleží pouze na nás, co je našich cílech a když třeba například náš cíl bude zlepšit techniku a objem práce, můžeme postupně začínat s menšími váhami a větším počtem opakování. Pokud jsme u objemového cvičení a naším cílem je například zvedat desítky na bicáky, nemusíme to se zahřívačkama nijak extra přehánět. Stačí si to párkrát zvednout, zjistit, co zvládneme a hnedka přijít na pracovní sérii a na plný pecky ty bicáky sestřelit. Konečně bicáky. Pokud jsme zkušenější hráči, naše technika je absolutně bez problému, můžeme přejít k těžším vahám, můžeme dělat větší skoky, nemusíme mít žádný velký počty opakování. Naopak, když jsme se třeba špatně vyspali a cítíme se tak nějak divně, radši tomu dejte čas, pořádně se zahřejte a nikam nespěchejte. Pokud budeme například dělat těžký dřepy silově nebo nějaký velký cvik objemově, jako například leg press, tak oboje dvoje jsou opravdu velký váhy, velký výkony a rozhodně bych nešel hnedka na pracovní sérii jako na
například na ty bicepsy, ale dle zkušeností a dle pocitu, dle aktuálního stavu bych rozhodně dal 2, 3, 4 zahřívací série, než to odpálíme naplno v rámci pracovní série. Každý z nás je jiný. Dejte na zkušenosti, na pocit a většinou nikam nespěchejte, ale druhy a možnosti, jak vykonat celou tu pyramidu, je spousty. Chtěl bych vám doporučit 100% jednu věc. Nebuďte mistři světa, nebuďte žádní velký porci. Hlavně to platí pro ty mladší z nás. Vždycky jsem si sám taky myslel, že jsem úplně nejlepší, nic se mně nestane, můžu se vyprdnout na nějaký zahřívací série a můžu se do toho opřít na plný pecky. A jsem si 100% jistý a vím, co si myslíte při koukání na tohle video. Je úplně zbytečný a není potřeba ve fitku ztrácet čas nějakým trapným zahřejváním, pyramidovým postupně rostoucím cvičením na půl plynu. Já jsem frajer, já jsem v pohodě, vím, co dělám a vím, že to dám. Jednou se ale bohužel může stát, že ti to nevyjde. Myslím si, že nechceš mít vyhřezlý plotinky, že nechceš mít utrhlý bicák, že nechceš mít utržený prsní sval a potom se do konce života proklínat, že jsi to podělal, že ses nezahřál a nedal si tomu těch podělaných 5 minut. Neskoušej to poznat po zlým, jaký to je, co kdyby náhodou. Pořádně se zahřívej a nepodceňuj pyramidu a zahřívací série. Hodíme si lidi ještě rychlou, svižnou rekapitulaci, ať je to všechno jasný a na nic nezapomenete. První nejdůležitější bod bude postupný zvyšování zátěže. Zvyšujte váhu postupně a s rozmyslem, abyste umožnili tělu adaptovat se na nový úrovně zátěže. Navyšujte váhu a vyberte počet sérií podle toho, jak vysoko míříte a jak se daný den cítíte. Dobře nebo špatně, ale vždycky hlavně nic nepodceňujte. Bod číslo 2 je správná technika. Vždy dbejte na správnou techniku, jak u zahřívacích, tak u pracovních sérií, přesto nejede vlak. Bod číslo 3. Odpočinek a intenzita. Zajistěte si dostatečný odpočinek mezi zahřívacími sériemi a myslete na to, že nás opravdu mají pouze zahřát a připravit na ty pracovní výkony. Držte se u nich daleko od selhání. Nevyčerpejte se zbytečně předem. Bod číslo 4. Vnímejte vaše tělo. Vnímejte signály těla a neignorujte bolesti nebo nepohodlí, které mohou být příznaky přetížení nebo možného zranění. Když nemáte svůj den, tak prostě netlačte na pilu a radši si dejte pohov. Je lepší jednou výjimečně utíct z boje, než se potom měsíc válet doma. Bod číslo 5. Pokud si nejste jistý, konzultujte všechno s odborníkem. Já například podobným smyslu nabízím svoje služby, věnuju se online coachingu už asi 15 roků a se svými klienty podobné pyramidy, buď zahřívací, anebo silové, pro objemové i silové výkony zařazujeme velmi často a dávám na ně pořádný důraz, protože chci, aby moji klienti podávali co nejlepší plánované výkony po všech možných stránkách a díky tomu Like Superhuman kombinace tréninku je pro mě jedna z nejlepších možných pro začátečníka i středně pokročilýho, aby ty výsledky opravdu stály za to a bylo všechno pod kontrolou. Takže pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás. Samozřejmě nejsem jediný coach na světě, to je mi úplně jasný. Každopádně opravdu, pokud nevíte, nejste si jistý, nic nepodceňujte a nechte si poradit, ať to všechno klapne tak, jak má, neriskujete žádný zranění a můžete podávat co nejlepší výkony. Pokud se vám videjko líbilo, dejte mi vědět, co se vám líbilo nejvíc. Doufám, že vám pomohlo. Děkuju za každý like a uvidíme se zase někdy příště u nějakého dalšího. Mějte se parádně. Ahoj.